Ladies and gentlemen, takže vás všechny zdravím opět na mém kanálu. V tomhle videosánku bych chtěl probrat pár pozorovatelných faktů, které jsou určitě více než důležité pro věci typu veřejného mínění. Jo, já bych řekl, že až nezbytné dokonce, protože jsou věci na světě, v životě lidským, které my musíme respektovat. Když máte nějaký trápeníčko, nebo tady to, jak jste prostě na něco máte nervy, uvědomte si jednu věc. Uvědomte si, že vaše utrpení je malicherné. Ježíš Kristus nám je pozemským příkladem. Protože je oproti tomu, co musel snášet Ježíš, si vždycky řekněte, každý víte, co musel snášet Ježíš. Ukřižování. No, tak si vemte, že oproti tomu vaše trápení, když vám někdo zemře v rodině, nevím, matce zemře syn, nebo naopak, tak to není žádná tragédie. Naopak, ta duše jde tam, kam má jít. Jo, to je určitě jakový důležitý říct. Smrt by neměla, lidi by to neměli prožívat jako smutek. Lidi to prožívají jako smutek úplně zbytečně. Vemte si, to je malicherný, když vám někdo umře v rodině. Oproti tomu, co musel snášet Kristus, když vám někdo v rodině umře na to, že ho střelili do hlavy, tak to bolí vteřinu, že jo. Ale když křižovali Ježíše, jako to bolelo hodiny a léta. A proč to udělal? A proč se nechal ukřižovat? On měl boží moc, on z těch okových mohl klidně je zlomit. Proč to neudělal? Protože Ježíš Kristus vzal na sebe všechny hříchy lidí. Jo, všechny hříchy, které jsme udělali a uděláme, on to vzal na sebe. A to je týpek, že respekt Ježíšovi, určitě velký respekt. Jo, já Krista respektuju a odehřívám. Jo, a to je určitě důležitý říct. Proč? Nikdo se mě zeptal, ty jsi ho viděl. Ano, já jsem Ježíše viděl. Já se s Ježíšem velice dobře znám. Byl to mi i kanál Boxem KM, jo, ale to jako, já už jako nevěštím a tady to, ale jako umím to pořád, jako jsem prorok, že jo, tak je to prostě ve mně, nejsem pozemská bytost, jako žiju na zemi, ale bytost pozemská nejsem, jsem bytost duchovní, že jo, ale akorát jsem zradil Jakoba a zradil jsem Davida, tak proto jsem jako zproštěnej proroctvím.